Před kamerou vítám paní Honerovou, i když ne v premiéře, protože my jsme spolu už natáčeli, ale trošičku na jiné téma. Ovšem předpokládám, dříve než se budeme bavit o domečku, o Valašském domu dětí a mládeže, tak se zeptám na trampolíny. Pořád se jim věnujete? Pořád jste v akci? Je to tak? Ano, trampolínám se stále věnuji aktivně. Pokud mám trošku volného času, tak jsem stále na trampolínách. Já vím, že z té reportáže, když jsme natáčeli a řekněme, je to zhruba 2 roky přibližně, tak nějak, tak se říkala, že o trampolíny je velký zájem nejen mezi dětmi, ale vy dokonce trénujete i fotbalisty vimperské, nebo trénovala jste pořád ještě? Ano, s fotbalistům se stále věnuji. Věnuji se strakonickým fotbalistům a vimperským fotbalistům. Co volařští fotbalisté, to nic? Volařský fotbalisté v tuto chvíli zatím ne. Takže možná, co není, bude. Možná. Tak a teď k domečku. Vy jste nastoupila, pokud se nemýlím, 1. září, to znamená zhruba před téměř 7 měsíci. Co všechno zažíváte zde v domečku za těch necelých sedm měsíců? No tak především mraky radosti. Mraky radosti s těmi dětmi. To je vlastně hlavní důvod, proč jsem tuhle práci vzala. Protože s dětmi vlastně už pracuji asi 8 let cca. A tady byla vlastně ještě o něco větší příležitost jakoby to trošku rozvinout, tu práci s těmi dětmi. Takže bych řekla, že to je především ta radost. Radost s těma dětičkama. To je asi to nejvíc, co mi v tuhle chvíli jakoby přináší. I samozřejmě i rodiče, ty taky nemůžu opomenout, protože se mnou hodně dobře spolupracují při jakýchkoliv akcích, které vlastně jakoby v rámci domečku připravujeme, takže i ta práce s těma rodiči je fajn. Vy jste to vlastně zmínila, já se na to chtěl zeptat, protože konkrétně pracujete s dětmi, ale rodiče z tohoto pohledu jsou určitě hodně důležité s nimi víc, s nimi spolupracovat, ale to je změna pro vás, nebo ne? Já si myslím, že úplná změna to ve své podstatě není, protože i, jak říkám, už s těma dětma pracuju 8 let, takže už nějakou tu spolupráci s těmi rodiči už jsem zažila, takže změna to úplně není, ale samozřejmě tím, že ta činnost je teď mnohem obsáhlejší a pestřejší, tak samozřejmě ta spolupráce s těma rodiči je zase o něco větší a intenzivnější. Vy tu samozřejmě v domečku nejste sama, jste tu dvě, ale máte několik externích spolupracovníků. Kolik vlastně? Ano, v tuto chvíli jsme teda na pracovišti dvě a máme celkem 16 externích zaměstnanců, kterým bych touhle cestou i strašně ráda chtěla poděkovat, protože bez nich vlastně by ten domeček nebyl, kde je. Takže nesmírně si vážíme té spolupráce, jsme rádi, že i přišli noví externí zaměstnanci pro letošní rok a mohli jsme vlastně nabídnout nové kroužky. Takže za to jim strašně moc děkuji. Jakým způsobem, a to je moje logická otázka, jakým způsobem je získáváte pro tu práci v domečku a pro práci, pokud to takto nazvu, s dětmi? No většinou je to, že se zrodí nějaká myšlenka, že bychom mohli otevřít nějaký kroužek. Je jedno v tuto chvíli, jestli je to sportovní nebo tvořivý ve své podstatě. Prostě přijde ta myšlenka a s tou myšlenkou samozřejmě se potom pojí vlastně to, že najít toho správného člověka, který by se pro ten kroužek hodil, který by měl chuť a elán to dělat. A hlavně bych ráda zmínila to, že nechceme vlastně jakoby nabízet kroužky, který by vedl, abych to řekla takhle na plnou pusu laicky, kdo má ruce, nohy, ale jde nám o to, aby byla trošku i kvalita v tom kroužku, aby ten dotyčný člověk byl trošku kvalifikovaný a věděl, o čem to vlastně celý je. Takže se snažíme samozřejmě i o tu kvalitu toho zaměstnance.
No a když přijde tahle myšlenka, tak pak přijde i myšlenka, kdo by vlastně to mohl vést, a je to o tom, že samozřejmě ho přijde, za ním dojdeme a nějakým způsobem ho oslovíme, řekneme mu vlastně jakoby tu nabídku a buď to se domluvíme, anebo se nedomluvíme. Klepu na zuby, pro letošek jsme měli štěstí a ty externí zaměstnanci nám na to vlastně jako přikývli a pomohli nám s tím. Tak to jsou vedoucí kroužků, ale teď musíte do toho kroužku získat děti. My jsme si krátce povídali před natáčením a vy jste říkala, že jste obnovili nebo lépe provozujete facebookové stránky. I to je možnost, kde ty kroužky, třeba nové kroužky nabízet? Ano, to bylo jedna z věcí, kterou jsme pro letošek obnovili. Oni ty facebookové stránky byly po celou dobu, ale nebyly tak aktivní. Takže jsme ty facebookové stránky trošku zase ožili, tím vlastně nabízíme i veškeré akce, ukazujeme tam i činnosti z těch kroužků, takže můžou i rodiče nejenom vidět ty svoje dětičky na těch kroužkách, ale mají představu i jiný rodiče o tom, co se na tom kroužku vlastně jakoby dělá. A tím pádem vlastně můžeme získat zase další dětičky do těch kroužků, protože ty rodiče mají větší představu. Ne vždycky ten název toho kroužku úplně řekne to, co tam vlastně se jakoby dělá ve své podstatě, pokud to není přímo, že to je basketbal, že jo, kde je jasný z toho názvu, že ten kroužek je o basketbalu. Ale jsou to i jiný kroužky, tak aby třeba máme vlastně montéry, že jo, tak přesně ty rodiče vidí, co se přesně na tom kroužku všechno dělá a pak můžou ty děti do těch kroužků přihlásit. Já vždycky, když jsem zde byl, tak jsem se logicky ptal na nějaký počet kroužků, na počet dětí, tak nějaké slovo od vás? Tak pro letošní rok máme otevřeno celkem 30 kroužků. Jsou převážně teda sportovní ty kroužky, je to asi logický, že s mým příchodem sportáka jsme trošku v tom domečku oživili ty sportovní aktivity. Neznamená to samozřejmě, že bychom nechtěli dělat žádný jiný ostatní činnosti. Máme i nějaké tvořivé kroužky, že jo, zmínila jsem ty montéry, máme malování srdcem, máme kroužek lentilky, který je hodně jako všestranný. S Vlaďkou se otevřely čarovné tvoření opět, že jo? Takže máme i ty tvořivý, byť ta převaha těch sportovních kroužků se v tuto chvíli je určitě větší, nebudu říkat, že se zdá, ale je opravdu větší, je to víc než 3/4 těch kroužků je opravdu sportovních. Zatím se ukázalo, že to byl dobrý krok, že o ty sportovní kroužky je opravdu velký zájem. Máme vlastně skoro ty sportovní kroužky úplně plně kapacitně jako v tuto chvíli i naplněny. Takže si myslím, že to bylo fajn a je fajn, ale určitě do budoucna bychom chtěli i více věnovat jiným těm tvůrčím kroužkům. Vy jste tam naznačila sporták, sportovní kroužky. Zeptám se, v jakém období dětského věku je největší zájem o sport? Protože je to asi dobře, ono se v poslední době mluví o tom, že děti nechtějí sportovat, tak je asi dobře, že ve Volarech se sportuje více. To určitě, my jsme za to strašně rádi. Jsem strašně ráda, že obávala jsem se, hlavně dneska je strašně těžký dostat ke sportu hlavně děti z druhého stupně. Jo, to bych řekla, že taková je takový největší problém v tomhle věku dostat ty děti k tomu sportu. Ale právě, že díky basketbalu, volejbalu a florbalu, kdy jsou to přesně směrované kroužky vlastně pro ten druhý stupeň, tak se nám podařilo ty děti dostat do těch tělocvičen k tomu sportu. A všechny tyhle kroužky opravdu jsou úplně naplněný až do posledního místečka, tak za to jsem strašně moc ráda. Jinak o ten sport bych řekla, že je zájem už od útlýho věku. Já jsem otevřela malýho sportíka, kde mám děti už od 3 let. Takže opravdu my jsme otevřeli ty kroužky v tom směru, že jsme chtěli obsáhnout celou tu věkovou skupinu. Takže máme opravdu od
předškoláků přes první stupeň až po ten druhý stupeň. Kluci i holky? Kluci i holky. Je to namíchaný, florbal teda je čistě pro kluky, florbal byl otevřený jenom pro kluky, ale ten basketbal je úplně super, tam je to namíchaný kluci i holky, byla jsem se tam zrovna minulý týden podívat, takže to je fajn, tam je to taková směsice. Ten volejbal pár kluků tam je, ale asi je to spíš zase pro ty holky. A ty sportáčky, co mám, tak tam je to namíchaný, tam jsou kluci i holky. Natáčíme, dá se říci, koncem března, blíží se nám Velikonoce. Já vím i podle plakátku, že se budete účastnit velikonočního malování vajíček, takže já se teď zeptám na akce, které chystáte. Tak v rámci Velikonoc ano, v neděli budeme mít, jako domeček bude mít 3 stanoviště, budeme tam mít jakoby takový dílničky, kde si budou moct děti s náma vyrobit nějaký velikonoční překvápka. A samozřejmě už je tady tradicí několik let vajíčkovník. Tuto tradici jsme se rozhodli pro letošek zachovat, akorát s menší změnou, kdy jsme si řekli, že Volary jako město dřeva by bylo fajn nahradit papírový vajíčka dřevěnými vajíčky. Takže ve spolupráci se školou i se základní školou si děti ozdobí dřevěná vajíčka a v úterý 4. dubna si je přijdou v rámci dopoledne teda zavěsit na náměstí. Tak to je duben, nevím, jestli ještě nějakou další akci v dubnu chystáte, ale určitě květen, červen, nějaká další akce bude, co se týká Dej doma Volary. Určitě v rámci v květnu určitě chystáme nějaký závěrečný ukončení činnosti kroužkový domečku, kdy určitě bychom rádi rodičům a i veřejnosti představili, co se ty děti za ten celý rok jakoby naučili. To určitě chystáme někdy druhá polovina května, možná konec května, ještě úplně se přiznám, že datum ještě v hlavě úplně nemám. A v červnu určitě se můžete těšit, 4.6. je to neděle, od 2 do 5 hodin bude Den dětí. Tak, konec školního roku, i z mého pohledu, konce března se blíží a určitě se děti již dnes těší na prázdniny, když je to ještě poměrně daleko, přesto čas utíká strašně rychle. Letní tábory, anebo příměstské tábory, určitě budou. Ano, máme naplánované, respektive už vlastně jsou v nabídce, děti už se můžou hlásit, respektive rodiče, můžou děti přihlašovat k nám na tábory. Letos máme vypsaný jeden pobytový tábor, klasicky, který jsou zvyklí na konci srpna. Jsou to vlastně parťáci, je to změna názvu trošku. Parťáci budou od 19. do 27. srpna, je to pobytový tábor, který bude na Lipně v Nové Peci. A pak máme vypsané 3 tábory příměstské. 2 z toho jsou sportovní, sportáci, který děláme ve spolupráci s bazénem plaveckým, takže s paní ředitelkou Milenou Siplovou. A ty budou, jeden bude v červenci od 10. do 14. 7. je jeden. Ten teda v tuto chvíli už bohužel, sice ho nabízím, ale už je plně obsazen. A pak bude druhý sportáček, ten bude srpnu, jo, od 7. do 11. Od 7. do 11. srpna je sportáček číslo 2, tam jsou ještě nějaká volná místa. Tyhle dva teda budu dělat já ve spolupráci s Milčou a třetí příměstský tábor je nějaké putování se Šumavouskem a ten má vypsaný kolegyně Vlaďka, ten bude od 24. do 28. 7. Musím tedy říci, že je bohatý program, duben, květen, červen, prázdniny. To znamená, že se nenudíte, ale já se teď musím zeptat, vy jste na začátku říkala, hezky říkala, co vás nejvíce baví, práce s dětmi,
a musím se zeptat na nějakou starost, jestli máte, nechci říct, že vám přímo nedá spát, ale určitě nějaké myšlenky se vám honí v hlavě, co by mohlo být třeba lepší. Určitě, takže jak vy říkáte, úplně bych to nenazvala, že starosti, ale když člověk chodí spát, tak se mu v hlavě právě honí různý ty myšlenky, různý témata, přemýšlíte nad tím, jak, co udělat za akci, co připravit právě pro ty děti, aby je to bavilo, aby je to vůbec nalákalo na tu akci připravovanou přijít. Takže asi nejvíc, když jdu spát, tak nejvíc asi přemýšlím právě nad těmahle věcma. A nejvíc těchto nápadů se mi právě rodí v hlavičce, když jdu spát. Děkuji za odpovědi. Úplně na závěr, krátce. Nezalitovala jste ani jednou ze těch necelých 7 měsíců, že jste tady? Těžká otázka. Těžká otázka, ale zatím jsem toho určitě nezalitovala. Ono těch 7 měsíců se zdá, že to je jakoby už relativně dlouhá doba v uvozovkách, ale tady v tom domečku je to zatím strašně krátká doba na to, aby člověk toho litoval, že vůbec do toho šel. A já si myslím, že ve své podstatě, jak znám sama sebe, tak určitě nikdy nebudu litovat toho, že jsem do toho šla. Vždycky vám to přinese něco dobrýho, přinese vám to i něco zlýho. Nikdy nemůžete být dobrý a nikdy se nemůžete zavděčit úplně všem. To už tak prostě v tom životě je. Ať budete pracovat kdekoliv, tak to tak vždycky jako bude, ale pro mě je vždycky největší tou odměnou ta dětská radost, to, že ty děti za váma jdou, že s vámi ten čas vlastně chtějí trávit a to vám dávají najevo právě nejenom v těch kroužkách, ale právě to, že když pro ně připravujete tu akci, ať je to v rámci třeba prázdnin, takže ty děti opravdu se těší a dorazí. Děkuji ještě jednou, přeji vám osobně, ať se vám daří, ať jste úspěšná a samozřejmě ať se daří Polarskému domečku a dětem v něm. Děkuji. Děkujeme moc, mějte se hezky.